vítejte u sledování zpráv z pravodajství Bulva. Byly cvičné. Česká koalistická republika má rozlohu necelých 79 tisíc kilometrů čtverečních. Z toho určité procento činí půda zemědělská, do které příliš zasahovat nemůžeme, aby s námi Brusel řepko kamarádil. Něco jsme také vyčlenili na solární panely a rovněž v národních parcích a v 25 chráněných krajinných oblastech se podniká špatně, tedy do betonu. No a žel na více než pětině její rozlohy žijí lidé. Po 20 letech drancování a betonové kolonizace lze už roztočit bíchačky v podstatě jen těžko kde. Výjimku tvoří snad jen okresní a podokresní sídliště, kde ještě nemají akvapark anebo veršujícího starostu. Proto ostřílení investoři a další držitelé akcií na majitele začínají prozíravě přesouvat svůj zájem na Virtubeton. Otevřená karta, fiasko s datovými schránkami, vibrace kolem Izipu, to vše jsou jen první vlaštovky. Díky nim také dobře chápeme, cože se to vlastně nacvičovalo během nepříliš levných a tak bezprecedentně úspěšných cvičných maturit. Připravované elektronické volby a tisíce dalších nám doposud neznámých projektů lze očekávat již s nastávajícím jarem. Ale ničeho nelitujme. Dokud nás zákonem neodstřihnou od internetu, bude alespoň na Wikileaks pořád co číst. Samé zvláštní novinky. Chce to vlastně jen jediné. Pozorné oko, dostatek informací a otevřenou diskuzi. Jinak se ve Virtubetonu spolehlivě utopí totéž, co ve všech českých krajinářsky nechráněných blankách.